Dobrý den, vítám vás opět v Ortcentru. Mé jméno je František Picek, pracuji zde jako ortoped a dnes si budeme povídat o jednom z nejčastějších poškození ramenního pletence a to je poškození svalů tzv. Rotátorové manžety. Poškození rotátorové manžety je poměrně časté poranění ramenního pletence, ke kterému dochází zejména při sportovních aktivitách, případně při různých nečekaných trzích, při zdvihání těžkých břemen, případně při pádech na zad s prudkou rotací paže. Rotátorová manžeta je komplex několika svalů, je to svalová skupina, která se skládá z pěti samostatných svalů, které začínají u lopatky a buď to prochází po vnitřní straně lopatky a upínají se na pažní kost, popřípadě prochází po zadní straně lopatky, takzvaně nad hřebenem či pod hřebenem lopatky a upínají se na podobná místa na zevním hrbolku pažní kosti. Pakliže dojde při těch popisovaných mechanismech k poškození manžety, je následně výrazně omezen aktivní pohyb celou paží. A to buď po dobu přechodnou, kdy jsou svaly pouze natažené, anebo eventuálně i po dobu delší, když je úpon těchto svalů poškozen. A to buď malou trhlinou, anebo zcela utržen. Diagnostika je jednak klinická v ambulanci ortopeda či traumatologa a dále využívá celé řady zobrazovacích metod, z nich asi nejpřesnější je vyšetření s pomocí magnetické rezonance, které dokáže zobrazit jednotlivé části té manžety poměrně velmi spolehlivě. Léčení je různé, závislé na stupni poškození. V případě, že se jedná pouze o tzv. Natažení těch svalových úponů, stačí krátkodobá imobilizace v nějakém závěsu, po případě ortéze, která trvá 2 až 3 týdny a následuje rehabilitace. V případě, že dochází už k poškození té struktury vlastního úponu, záleží na tom, v jakém rozsahu, ale většinou přichází ke slovu léčba operační. Operační léčba se provádí v naprosté většině případů již mini-invazivně s využitím kamery, pod jejíž kontrolou se jednak zmapuje rozsah poškození a jednak se přímo uvnitř kloubu pod kontrolou optiky dokáže manžeta zrekonstruovat a buď s pomocí malých drobných implantátů, případně pouze šicího materiálu zase obnovit funkce daného úponu. Následuje opět různě dlouhé období imobilizace podle rozsahu poškození. To znamená, že v případě, že rotátorová manžeta má komplexní defekt, dá se počítat s dobou léčení, která zhruba odpovídá 3 měsícům.